Tak, dámy a pánové, chlapci a děvčata, neuvěřitelné se stalo skutečnosti, moji milí survivři. Máme tady 10 hodin 48 minut, což znamená, že čas se krátí. V každém případě v tuhletu chvíli můžeme začít vysílání, jedno z posledních vysílání, které se bude týkat Survivorů roku 2023. Přičemž 24 už je možná na spadnutí, ale tak to není, abychom to nějak extrémně tady probírali. V každém případě bez nějakého dalšího váhání pojďme za Karolínou, která byla velmi blízko toho, aby byla ve finále. Tak, ahoj. Čau. Čau, pojď blíž. Počkej, je technický talent, takže... Je to lepší takhle? Slyšíš mě? Je to lepší. Máš nějaký nový vlasy, ne? Jo, blondětý. Máš taky takový problém s vlasama, jako ostatní holky? Jako v podstatě všechny. Jo? Hele, jako já jsem to začala řešit hnedka po příjezdu, ale jako vytáhla jsem třeba půlku vlasů z hlavy. Že opravdu jako jsem normálně tahala chomáči hlavy a nepřestávala to, ale dali mi nějakou vodičku a už je to v pohodě. Jo, už to jako to. No, je to dobrý. A co ti řekne kadeřník, že to je ozdravná věc, že to je stres, že to je špatný, může to přetrvávat, nebo jakože, pojďme trošku vystrašit všechny holky, které se chtějí hlásit. Ne, je to proto, že prostě to tělo nemá vitamíny, že jo? Seš tam jako, jak dlouho seš a opravdu seš bez šamponu, takže já jsem prostě si pak jako sedrolila z hlavy normálně jako takovou nějakou hlínu nebo takovou jako krustičku jsem měla na těch vlasech, takže já si z toho všeho. Jako ne, hele, tam není potřeba asi jako strašit, tam já jsem teda o těch problémech zdravotních mluvila už dost a nechci zase vypadat jako nějaká úplně kníkna, ale jako pro ženu podle mě je Survivor těžší než pro muže. V tomhle. Potom ani potom, že jo, to je prostě, to je jednoznačný, to je... To musím s tebou souhlasit, jakkoliv jsem vždycky na straně chlapů, že jo. Tak tady s tebou musím souhlasit, že pro holku je Survivor minimálně, řeknu já, nevím, kdybych to vyjádřil v procentech, tak o 30% prostě jako vytěší, že jo. Protože pro vás ty všechny nehygienické věci, které se tam dějou, prostě automaticky jako musí daleko víc jako nepříjemný a je to... ještě o tu extra míli za víc, za ten komfort. No, ale to si všude říkala a to už všichni prostě jakoby říkali, takže to vlastně tady jakoby řešit nebudem. Pojďme řešit, co nás zajímá. Co nás zajímá nejvíc na tvý kauze? Tak, jestli jsem papala? Ne. Já bych no, Ondra, jako už to někde... Jako, ale já si myslím, že pro mě jako... je mnohem zajímavější ta hra, na kterou se mě jako paradoxně skoro nikdo neptá. Víš, já jsem docela pyšná na to, jak jsem to tam odehrála a jako jak jsem to tam viděla všechno pozadu. A dva měsíce o tom jsem vlastně nemluvila, protože na to se mě nikdo neptá. Tak OK, tak já začnu. Takže pojďme revealnout první jakoby věc. První extra věc byla hádka s Soňou. Ježíšmarja, Soňo, jestli se díváš. Napsala jsi mi zprávu, úplně to respektuju a jsem se vším v pohodě. Nejsem už velmi dlouhou dobu člověk, který si sebe nosí zášť, takže jsme úplně dobrý spolu. Jo? Ještě ti napíšu, ale vždycky zapomenu na to, když mi lidi napíšou a protože mi přijde x set zpráv za den a pak jsem to... Takže Soňo, jsme v pohodě, v míru. No a to byl první vlastně jako takový velký moment, kdy na tebe někdo, řekněme, zaútočil, ale ty určitě jako nejsi bez viny, nic není černobílý. Takže jak to vnímáš zpětně vlastně jakoby tuhletu chvíli? Hele, že v rámci pro mě... co se tam vlastně jakoby stalo? Protože ono to, my jsme to neměli na kameře a už tam bylo jenom vlastně ten její výbuch a tvoje jakože, co, no, tak jako co? Ale pro mě to bylo, já jsem s tou Soňou nějakým způsobem jako sympatizovala, protože ty její životní teorie jsou trošičku jako jiný, nebo ta její filozofie je trošku jiná než jako ostatních lidí. A ona tam jako hrozně chtěla zůstat, i přesto, že prostě byla zraněna. Teď my jsme nevěděli, jak moc to na nás hraje,
A naším cílem bylo vyřadit Barču. Jenže ten den, nebo takhle, ono to začalo večer předtím, kdy my jsme měli se Soňou deku navíc, o který se taky hodně mluvilo. A měli jsme ji prostě... No, protože jsme ji prostě našli. A když jsi v Survivoru, tak ty potřebuješ využít všechno, co prostě můžeš použít. A přece já bych viděl jediného člověka, který by tam viděl tu deku ležet a řekl by, tak já ji tady nechám, i když je mi v noci zima. Takže jsme ji prostě měli jako spolu, protože jsme měli antibiotika obě. A ono začalo hrozně pršet a dvě z toho nám namokly. A Soně vzala tu třetí, která byla vlastně suchá, zachoulila se do kousíčku, kde nepršelo a řekla, dobrou nocku. A já jsem tam tu celou noc jako měla možnost sedět a moknout. A říkám, tyve, co já to dělám? Já tady vlastně chci něco pustit. Protože já jsem tou dobou chtěla domů a to pravda je. A pro člověka, který vlastně na mě jako úplně prdí. A ráno jsem mi řekla, hele, víš co, já prostě tu Báru dávat nebudu. Je jí dneska zlé, prostě změnila jsem názor, nechci hlasovat tak, jak jsme se domlouvali. A vlastně jsem mi to řekla jako na rovinu. A ona na základě toho se na mě takhle strašně naštvala a vznikla tady ta jako halus, že jsem jí bodla kudlu dozad. Já jsem jí nebodla kudlu dozad. Já jsem se rozhodla prostě udělat jako jiný rozhodnutí. No a takže ta hádka mi přišla taková jako vlastně nesmyslná. Ona si potom hnedka zavolala reportéry, všechno vypovídala. A pak jsme se usmířili a byla vlastně tak kmenovka a následný duel, kde za mě, Soně, mám tě strašně ráda, ale extrémně ti to nešlo. A byli bychom tam do dneška. A vlastně ty si tam řekl takovou větu, pro mě tady ta první kmenovka a vlastně tenhle první akce byla hrozně jako survivor měnící, protože tam, co řekla Kačka na kmenovce, tak hodně změnilo můj způsob hry a smýšlení nad tím celým. A pak vlastně ty v tom duelu si řekl, hele, vzpomeň si, jak moc jsem chtěla. To celý naběhlo, že já už se tady snažím takhle dlouho, aby se do toho Survivoru dostala. Říkám, co to vlastně dělám? Proč to dělám? Jako, na co si tu hraju? Jako zůstanu tu. A začala jsem hrát, no. Ale jako do té doby nic moc. A vlastně ono o malou chvíli později přichází vlastně dneska už jakože ze Zlatého fondu vytažená epická hádka s Bárou, kde to tak je jednostranná hádka, řekněme. Ale jako úplně si ji jako dostala asi za hranici jako komfortu. A ona tam na tebe křičí a to já jsem vlastně vůbec nevěděl. Něco o seriálu, nebo doteďka vlastně nevím, jako co to je. Že ty nemáš domluvený seriál, nebo co máš, no tak vidíš, tak prostě jako, že chceš odejít a že máš něco domluveného a tak dále. Co tohle bylo, jako, protože to se přiznám, že do dneška ani já nevím, co to bylo. Hele, já jsem upřímně si nemyslela, že jako vydržím díl jak 14 dní. Já jsem hrozně do Survivoru chtěla, ale já mám jako takový zdravotní problém s tou krční páteří, který mimochodem týden předtím, než jsem odletěla, tak mi poslali výsledky, že já mám osteoporózu prvního a druhého krčního obratle. A prostě po tom pádu mám tu obratel, jako ten krční obratel jinak, než ho mám mít. A takže mám zakázaný kotrmelce a všechny takovéhle jako fyzické aktivity. A vlastně jsem stále před rozhodnutím jako jet tam a vyzkoušet si to. A nebo prostě nejet tady si to řešit a celý život myslet na to, jaký by to tam asi bylo. Takže jsem tam jela s tím, že říkám, hele, do 14 dnů já jdu prostě domů, mě to jako zlomí vás tady to. No ale nedělo se to, ale já jsem si nechala jako backup normálně v práci. Já jsem měla na únor jako opravdu naplánovaný natáčení. A všem režisérům jsem to řekla, že jedu do Survivoru, ale říkám, hele, já prostě pojedu domů, jako já si myslím, že to nedám jako fyzicky, nejsem na to vůbec ready, teď on tam je. A oni tak jo, tak my na to je počkáme, popřesouvali nějaký lednový termín, všechno jsem tam měla na únor. A vlastně to bylo ještě před tou první kmenovkou, já jsem každý mluvila otevřeně. Já říkám, hele, já si myslím, že tu nevydržím, já mám stejně na únor práci, já budu muset jet domů, bla, bla, bla. A myslela jsem si, že mi to jako vytvoří nějaký jako milý prostředí, kde oni mě nebudou brát vůbec jako za takovýho tvora, který jim je tam ohrožen. Ale hrozně rychle jsem zjistila, že je to vlastně strašně sere, když náhodou já bych mohla něco překonat, nebo aby kdyby to bylo jinak, tak než já říkám. Tože jako vlastně v podstatě pak jsem s tím začala hrát, protože jsem vůbec tohle nečekala. Oni kdyby se zaměřili sami na sebe. A no ale opravdu... počkej, není to, nebo nechám se domluvit. No, sami na sebe, tak si myslím, že bych jako, že by viděli mnohem víc věcí, které se v té hře dějou, ale že byli tak zaslepený nějakou jako
věcí, že něco štvalo a že třeba některý ty lidi potom nevěděli, že už jsme jako otočení proti ním a že jsou další na mužce. A pak se hrozně divili, když jako byli napsaný. No tak jako takhle, mě by to sralo, mě to a priori sere, jo? Že já toho vlastně jakoby nemám rád a proto jsem vlastně jako úplně na rovinu proti týmu Celebrit, protože přesně jako oni mají jako unikovou strategii, že když nás to náhodou začne srát, tak jdeme do prdele. Řešili jsme to vlastně s Vláďou, že proč to tak je a jediná odpověď je, že ta částka není dostatečná k tomu, aby motivovala lidi, kteří si třeba umí jako vydělat, byť neříkám, že pro tebe 2,5 milionu by nic nebylo, to určitě ne, ale samozřejmě jako vnímám to tak, že tohle mi vadí a mě automaticky vadí, když tam někdo jde s tím, že tak když to jako nepůjde, tak jako zatáhnu za pro vás, tady domluvím se s ostatníma a nechám se vylít, jo. Což prostě i v letošní promiň, i v letošní řadě to byl příběh jako několika lidí, že jo. A mě tohle jako extrémně vadí, protože tu hru mám tak moc rád, vím, jak moc lidí se do ní hlásí a doufám, že teď už se to vlastně jako v další sérii jakoby nestane. Ale když ty bys mi tohle to řekla, tak mě by to vlastně jakoby taky, jako když, a já bych tam chtěl hrát, tak by mě to vlastně jako taky sralo nějakým způsobem, jo, že je to věc, kterou použiju proti tobě, když mě naštveš. Jako chápu to, jako, že ten nějaký jakoby vztek. Pojďme uzavřít tu věc s tou Bárou. Já jsem se s ním bavil a říkám, no a jako sedli jste si, byli jste na kafe. No, psala mi, ale jako já jsem říkal, že se uvidíme až na tom natáčení, na after party. Tak jste se viděli, tam asi byla taky, ne, Bára, nebo nebyla? My jsme se viděli už v duplexu a my jsme se vlastně na sebe, ona jako já jsem jí psala a protože to je vlastně jediná věc, která mě ze Survivoru tak nějak jako mrzí vůči druhému člověku, co jsem udělala. Že vlastně jako všechno beru v rámci hry, ale tohle z toho, co nastalo potom, jako na sociálních sítích a podobně, tak jsem si říkala, hele, jestli se to děje i nějakým způsobem jí, tak to je zbytečný a četla jsem, že má nějaký jako zrovna životní trable, tak zase to bys musel být jako úplně necitlivej KOKOT, aby si jako nebyl nějak milej na toho člověka. Takže jsem jí napsala a pak jsme se potkali v duplexu, kde jsme si dali pár drinků a prostě jsme si to vyříkali. Vyříkali jsme si kauzu šátek a takovýhle jako věci prostě, který byly, vlastně kdyby se mě zeptala, tak jí na to odpovím. Mělo to úplně jako logické vysvětlení ty věci, víš, že, ale už to tam, jak si prostě ve stresu a máš jeho plný zuby, tak to nějak prostě bereš. No jasně, je tam, že ty spouštěče jsou úplně jako na jiný úrovni než v běžném životě, že jo? Takže jste ale jakože v pohodě s Bárou, za tebe. Já bych řekla, že už jako víceméně jo, i potom afteru, kde vlastně ona za mnou přišla a říká, hele, ty jsi paradoxně jako jediný člověk, který se mě zeptal, jestli jsem v pohodě, jako jak se cítím, jestli nepotřebuju si o tom popovídat, co se mi děje v životě. A přišlo mi to takový jako zvláštní, víš, že my jsme byli jako paradoxně největší rivalky. A teď si povídáme o intimních věcech, jako o našich vztazích a o našich bolístkách a tak. Ale hezký zakončení, je to vlastně hrozně hezký zakončení toho celého. Za mě. Okay. Uvědomila jsi vlastně v tu chvíli, kdy vlastně všichni postupně jakoby odešli během té hádky, pak sedíte na tom kmeni a vlastně je tam víceméně celý kmen, že, protože já jsem pak říkal, že jsi čarodějka s kouzelným proutkem, která vždycky na někoho ukáže a ten vypadne, tak uvědomila jsi tu chvíli, že ti ta Bára strašně nahrála a že vlastně jakoby ty lidi tak nějak máš na nějakou dobu v hrsti a budou na tvý straně, protože si dostala takovouhle sodu nevídanou. Ale já jsem tohle jako vlastně potřebovala, aby se to stalo, protože já jsem furt neměla jako jistýho toho Švanciho a potřeba jsem ty lidi nějakým způsobem jako na moji stranu a potřeba jsem, aby viděli, že Bára je ta špatná. Jako, vím, že je to hnusná jako taktika, hnusná věc, ale v tu chvíli ty seš prostě v Survivoru, seš jako zvířátko a tady ty pro mě šla morálka v Survivoru stranou. To je, pro mě to bylo vysazení z reality do něčeho, co už se mi nikdy jako nepoštěstí zažít. A jako já jsem se snažila o tyhle věci, aby to jako viděli a provokovala jsem jí. To ne, že ne, já jsem jí provokovala už dávno předtím, jenom prostě ona se hrozně dlouho vydržela, jako držela a já jsem jí provokovala tak jako nenápadně, no. Ok, krásný. Takhle,
můžu říct, že nápadně. Obsah rozhovorů, který samozřejmě jako nedostane se do všech těch, tak byl velmi často o tom, že by tě zabili nejraději. Ale samozřejmě jenom jedna část, ta druhá část vlastně jako se ti to dařilo jako rozpůlit, nebo ne rozpůlit, vy jste byli dlouho, řekl bych, až do toho switche Švanciho, kdy už jsme to taky vlastně říkali, jste se dohodli, že vlastně OK, tak Švanci jde, prostě už toho má plný zuby a kde si co a má své věci a najednou jsme vám ho omylem vyměnili, nebo vlastně oni si pro něj řekli, což bylo úplně jako, že se tenhle ten plán zkazil fakt jako náhodou, že to vlastně nebylo, že by to produkce věděla nebo něco podobného a oni si vybrali zrovna Švanciho, přitom všichni si mysleli, že si vyberou Pepu a tak dál. Jak je to krásný v tom Survivoru, jak to neočuráš tu hru? No, úplně, úplně. To je na tom jako, já jsem se fakt jako těšila na každou kmenovku s tím, že já jsem tam vždycky seděla a tlemila jsem se, protože mě to prostě bavilo, co se jako stane. A mě bavilo i chodit do duelu, mě jako bavilo tam být napsaná. Bylo to najednou takový vzrušo, že pro mě to byl takový jako můj prostor, že se nebudu nudit a že já už jsem si vlastně jako zvykla tak na to, že jsem psaná, že já jsem byla úplně jako v klidu. Vždycky jo, dobrý, tak jdu do duelu, fajn. Co s Filipem, se kterým jste se stali jako trochu buddies a ty jsi ho potom vykousla v duelu úplně neuvěřitelně? To byl fakt jako, že teď se dívám na 44. sérii Survivoru, mám posledních 40 minut, když tam sedí už jenom ty tři a ze 4 do 3 oni vlastně vyřazujou ohněm a frérka rozdělala oheň ve svým rekordu za 3 minuty 2 vteřiny to propálilo plamen a ty jsi teda jako Filipa vykousla úplně jako, že neskutečně, my jsme tam všichni s tím trápili. A nazdar. Tak s Filipem jste si nějak jako, protože ty jsem říkala, on mi něco řekl a vlastně ve mně to nějak jako zbudilo nějakou negaci, on jako úplně si nebyl jistý, co to je, tak to máte za sebou? Pozvala jsem ho na večeři, za to, že jsem ho vyklepla, ale ne, tam bylo, to už jsem taky jako v tu chvíli byla přecitlivělá, že on byl vlastně nervózní před tím duelem strašně a začal se chovat trošku jinak a já jsem si to vysvětlila jinak, že on říká, že to myslel jako ze srandy, protože já jsem se furt ošívala, koukala jsem všude kolem, dělala jsem srandičky a jeho to štvalo a říkal mi furt, nekoukej na tu hru a já říkám, ale Filip, já na to nekoukám, já na to nepotřebuju koukat prostě, já si jenom jako uvolňuju. Víš, tak to byl takový zvláštní odchod tím, že ty si to potom nemůžeš jako vyříkat. Říct mu, hele, proč ty mi jako říkal tyhle věci. Víš, a on to tak nemyslel, takže ve mně to potom jako hrozně dlouho bylo a hrozně dlouho mě to mrzelo, takže jsme šli na večeři a už se asi všechno v pohodě. Okay. No tak co, a, tak řekni mi nějakou věc, co jsi ještě neřekla o té hře svojí. Co tam zůstává nám skryto? Já jsem se na to strašně těšila, na tuhle část, protože já jsem jako hrála nějak před tady tou kmenovkou, před tím jako prvním duelem, kdy vlastně Kačka tam řekla, jako pojďme říct, že jsme v aliancích, jako hrajem. A já říkám, hej, já do té doby jsem vůbec nevěděla, že já jsem jim to věřila, že ty aliance nemají, jak nám říkali, že jsme paranoidní a tak. A v tu chvíli jsem tam seděla, jako na to řekla, tak já říkám, aha, takže tady, jestli já budu přemýšlet tímhle stylem, jestli budu prostě tady zahodnou kňukanou holčičku, tak já to nepřežiju vůbec, jako to bude to jenom trápení pro mě. A v tu chvíli ve mně se jako vzbudilo nějaká úplně taková vlčí touha, je všechny jako vymlátit ven, ale já jsem prostě, takhle, existuje jeden seriál, který já jsem nikdy neviděla, jmenuje se Hunger Games. A mi jako hlavě je to, že ty lidi jdou po sobě do krve, do smrti. Tam jako neexistuje nějaká morálka nebo nějaký soucit. A já jsem prostě seděla jednoho dne v přístřežku a mě napadlo, že to začnu hrát jako šachy. Že každý ten tvor, co tam je, že to pro mě nebude člověk, nebude to pro mě Švanci, nebude to Barča. Bude to prostě šachová figurka. A že dobrý, Švanci, ten dá na sport. Barča, ta je hrozně výbušná. Je tu Sonja, která je prostě pro každýho mimo. A každý dostal takovouhle nějakou jako vlastnost, už kladnou i zároveň zápornou, se kterýma já jsem si je vlastně tak jako mohla kombinovat. A vlastně, když mi někdo něco řekl, nějakou informaci, tak já jsem, abych nemohla být obviněná z nějaký lži, vzala půlku té informace, nebo tu část, co se mi hodila, a popřemýšlela jsem, komu ji tak asi dám. Kdo ji nepochopí, kdo ji zpracuje trošku jinak, protože děláme to všichni. Když ti někdo něco řekne, tak ty máš za sebou jako ať už traumata nebo nějaké prostě zkušenosti. A tu informaci trošku jako zmotáš a pošleš ji dál jinak, než si ji vlastně dostal.
No, tady tím způsobem jsem to jako hrála. Ono stačilo někomu říct část toho, co někdo jiný říkal, a pak si jenom sednout a sledovat to kolečko, jak to vlastně celý jde a celý se to uděje úplně samo. Jako pro mě to byla mentálně strašně těžká hra, tím, že já jsem si říkala, já v tom využiju svý herectví, protože budu nasazovat jako masku. Když jdu dělat tyhle kroky, tak já je nemůžu dělat sama za sebe, protože mě by z toho bylo zle. A mě by jako to celý, tím, jak já jsem cítila vevnitř, mě by to celý hrozně jako zlámalo, abych potom nevěřila lidem, měla bych jako s lidma špatné zkušenosti. Já říkám, ne, tohle s reálným životem pro mě nemá nic společného, je to maska, já si tady nasadím a jdu hrát jako za roli. A ta moje maska má takový vlastnosti a skrz ty já vlastně hraju. A pak proto byly momenty, kdy já jsem potřebovala být strašně sama, protože já už jsem byla hrozně unavená z toho. Víš, že celou dobu jako něco držíš a hraješ a pak najednou už jako se ti to v tobě začne lámat. Říkáš si, hej, já potřebuji, aby všichni už jako vypadli, aby už se vypli ty kamery, už tam mám plný zuby a už chytáš jako nervy. Takže já jsem jako hlavu si zabavovala potom různýma způsobama. A jak si jakou figurku si měla pro Pepu, který jako vlastně až do sloučení to velmi dobře táhnul? Hele, on byl taky trošku jako zaslepený tím, že měl pocit, že je nad vším král a přitom úplně jako nebyl. A že on vlastně vůbec si podle mě nepřipustil, že by tam proti němu někdo mohl jít. A on byl vlastně do sloučení jako můj parťák a já jsem vůbec nepochopila, proč mě na tu pitomou odměnu sakra nevzal. Že proč vzal tu Andy, která ho vlastně si snažila jako hrozně dlouho předtím vyšvihat ven, víš, jako i vlastně z Andreje strany tam přišla nabídka ženské aliance a že vyšvěháme kluky a podobně. A já jsem ještě v tu chvíli, i to samý s tou Pavlínou, jako já jsem vlastně obětovala tu Pavlínu, abych zachránila Pepu, protože ta Pavlína mi řekla nějakou informaci, já jsem jí předala dál, zase se stalo to, o čem jsme mluvili, že ten člověk si to jako trošku přikrášlil ve své hlavě a vzniklo z toho něco jiného, ale musela jsem se rozhodnout, jako bylo tam to riziko, že ta Pavlína začne tvořit jako tu alianci jinde a tak jsem prostě jako stála za Pepou, pak jsem za ním stála jako při té Andy, pak jsem za ním stála po sloučení a pak najednou čumím a on vezme na mě někoho jiného. No, jasně, no, tak protože tak ono vlastně, jako jak vy jste se snažili strašně dlouho tu Andreu vyštípat, tak z ní se stal v tu chvíli vlastně jako jeden z nejsilnějších a vlastně nejoblíbenějších hráčů. Protože ona je prostě jako taková, že vlastně jako stejně jako Pepa, že má tu dobrou ten vibe a vlastně jako máš se s ní jako o čem bavit, je to s ní jednoduchý, je stejně jako spolu o něčem bavit. A oni pak po tom sloučení vlastně jako uznali, že teda OK, tak si nás přečurala, přehrála, jako všechno si vydržela. Pavlínu si vyřadila, takže vlastně jakoby dobrý a v tu chvíli to pro Pepu přece dávalo jako to smysl, to spojenectví. Akorát vlastně to s tebou jako mohlo trochu víc rozebrat, ne? Jakože dávalo smysl jí vzít na tu odměnu i za to, že ona ho nevylila. Jo, ale on se mnou přestal nějak tak jako bavit. A já jsem vlastně u Andy, ona tím, jak jí teklo do bod, tak se vždycky s někým začala hodně bavit. Že najednou to bylo s Filipem, jako na kterýho prostě do té doby jako pekla. Pak to bylo s Pavlínou. A já jsem vlastně nemohla dovolit, aby ona mi tady ty moje loajální spojence, lidi, se kterými jsem mohla prostě pracovat, když to řekneme takhle hezky, tak přetáhla na svoji stranu. Protože já jsem nevěděla, jako to No, byl jediný hráč, kterýho vlastně jsem nedokázala úplně tak brát jako figurku. Já vlastně jsem se bála toho, že já ji začnu mít ráda. Že vůči ní, tím, jak ona byla sociální nehráčka, bych si dovolila říct, že vlastně jako pořád se táhla buď s někým, anebo pak hrála jednu část, a to když měla tu imunitu, když hrála sama za sebe, jak to bylo zajímavé. Jinak prostě pro mě jako hráč tam vlastně úplně nebyla. Byla dobrý sporták, ale jako sociální hra tam byla podle mě pomalu nulová většinou hry. A já jsem ji nějakým způsobem jako uvnitř nechtěla ubližovat. Jako nešlo mi na ní hrát tak jako na ostatní. Tam to bylo strašně zvláštní. Sloučení. Chtěla jsi domů nebo ne, když ti dává najednou z ničeho nic imunitu Johanka? Ale já vlastně jsem to nechávala, tak já jsem se s tím jako pohrávala, že kdybych náhodou vypadla, takže vlastně
budu jako za tu dobrou, že jsem k těm klukům to jako nechala, ale u mě byla jediná věc, jako, která mě opravdu štvala, že já jsem měla platit prostě, část jsem si koupila byt, mám hypotéku a tam máš strašný penále, když to prostě nezaplatíš. A tím, jak ty jsi odříznutej, tak a já jsem opravdu si nemyslela, že tam budu tak dlouho, tak jsem věděla, že budu mít strašný průšvih a prostě, když se to nepovede, když prostě nepřijedu domů, tak budu platit jako 100 tisíce korun navíc. A takže tohle bylo jediné, co mi jako rezonovalo vzadu v hlavě, ale když mi třeba dala Johanka tu imunitu, tak já jsem vlastně nechtěla si ji přijmout. Já jsem věděla, že ti můžu říct, ale je tady možnost, že si to nevezmu, nebo já to dám někomu jinému. A byl vlastně hrozně vtipný moment, kdy všichni říkali, tak si to vem, tak si to vem. A já, ty jo, jako a to můžu, a to jsem mohla. A teď jsem na ně hrála, protože já jsem to vlastně nechtěla. Ne, počkej, když Pepa ti říká naopak, nemusíš to přijmout. Pepa no, ti tam hned jako... Já jsem dělala úplně blbou, jakože to vlastně jo. Vůbec jako... A vlastně jsem se dostala jako z oblika, že tyjo, hele, já za to ale vůbec nemohla. No a teď to musím být. Víš, jako já jsem si s nima, to bylo hrozně jako sladký na kluci, že oni vůbec tohle neprokoukli. Já jsem si je takhle jako motala. No to je šílené. To je jako když ti tam Johanka foukla tu šipku. A to, oni na to čumí oba dva. Pepa s Tomášem. A ty potom vlastně to řízneš tomu Adamovi. A ten Pepa skáče na té lavičce, ty vole. Kájo, a ty, ježišmarja. A já říkám, ty vole, tak je tohle možný, že jsou oba dva tak jako vyndaný. A pak Tomáš za tebou přijde, když vypadne Pepa a začne jako, nebo ty vyhraješ vlastně imunitu a Tomáš úplně, jo. Tak to jsem říkal, to stane není možný. Ale ono to bylo hrozně vtipný, to jak jsme hráli tady tu vědomostní soutěž, tak já věci samozřejmě jako věděla, ale já jsem je musela záměrně motat. A já jsem vždycky říkala, ty vole, tak co tam nikdo nedá. Teď jako já prostě to nemůžu vyhrát, protože já budu muset jít někoho seknout. Teď tady na to čekala, aby se ukázalo, že jsem s ní v Alianci. Pepa chtěla, bych potvrdila, že jsem s ní v Alianci. Jak já říkám, tak já zase musím být úplně neschopná tady. Jako... No. Krásný. Jo, tak v tomhle to šlo. V tomhle to šlo jakoby rozhodně. Je nějaký krok, který ho lituješ? Nebo bys ho udělal, lituješ je možná přísný slovo, který bys vlastně jako udělala jinak? Hele, já jsem nad tím přemýšlela takhle. My kdyby jsme neměli duely, tak já celý Survivor hraju úplně jinak. Protože tady já jsem na ně hodně jako sázela, protože já vím, že mě absolutně limituje můj stres. A to je, když jsem ve větší skupině lidí, tak jsem vystresovaná a jakmile jsem sama za sebe, tak prostě jsem v klidu a věděla jsem, nějakým způsobem jsem věděla, že ty duely jako budu vyhrávat. Je to divný, ale věděla jsem to. A zároveň já bych hrála určitě i jinak, kdybych byla v modrém kmeni, protože tam přece jenom jako je jiná energie a jiná energie mezi umělcema a dovolím si říct, že všema, včetně mě, jako egoistama. My jsme jako zvyklí na úplně jiný přístup a myslím si, že ten červený kmen, jakože by mi třeba bylo líp v modrém kmeni od začátku, že by se tam neděli tady ty karamboly, které se mi děli v tom červeném. A jestli jako nějaký konkrétní krok, asi jako celkově bych Ed1 vysvětlovala víc tu hru a možná bych se tak jako nezapojovala ze začátku vůbec jako do toho s tou Soňou, nechala bych to tak jako proběhnout, protože tam byla první, jako úplně první plán byla, myslím, Soňa s Filipem. A taky bych jako od začátku neříkala věci jako otevřeně, které jsem říkala a vlastně po té první kmenovce já už jsem vlastně lidem neříkala moc pravdu. Já už jsem třeba neříkala jako proč, že mám opravdu něco s tím prstem a jak je to jako vážný a takhle. Já jsem vlastně chránila veškerý jako Ed1 soukromí svoje doma a Ed2 svoje slabiny tam, protože já jsem jim to jako nechtěla ukázat. Protože jsem se bála, že to přijde. Soukromí doma, nechci se do toho pouštět, ale vlastně ty jsi o tom mluvila vlastně, že je pro tebe důležitý, aby ta rodina nějakým způsobem třeba se trošku dala dohromady skrze tvoji účast vlastně jako Survivor, že jsou pyšní. No přeci jenom tam ti to jako... Ať to hraješ, jak chceš, a vlastně ty si hrála tu svoji hereckou jakoby, roli nějakou, to bylo evidentní, tak přece jenom si to dostane pod kůži. Tak změnilo to něco k lepšímu? Je tam nějaká hezká jako věc, která se stala? Jo. Hele, potkali se s bráchou, začali si povídat. Jako, myslím si, že mě hrozně mentálně
pomohlo se odstřihnout a nebejt vlastně jako prostřední. Protože jako moje účast Survivoru měla několik různých rovin. Takže v tom rodině to určitě pomohlo a já už bych jim teď jako nechala klid a jejich soukromí. A pomohlo mi to i v mém osobním životě. Já jsem prostě, než jsem šla do Survivoru, tak jsem byla taky jako cítila a otloukánek a ty lidi, který jsem měla ráda, tak jsem je pořád jako stavěla před sebe. A já jsem se v Survivoru naučila říkat lidem ne a dávat sebe na první místo. I když to třeba přineslo potom různý karamboly, ale vlastně vždycky se dám jako první. A vrátila jsem se podle mě s úplně jinou energií i mezi ty lidi, který mám jako opravdu ráda a na který tady ty habaďury nehraju. Důležitá věc, nemůžeme to prostě vynechat, jídlo. Je pravda, že jsi obstarala sem tam kmeni nějakou jakoby rybu nebo něco jakoby stranou? Je. Víš co, ale mě na tom jako mrzí. Tak já pořád čekám, jako chci se k tomu samozřejmě nějakým způsobem vyjádřit, a protože jako mě to, jsem na to i trošku pyšná, jak jsem to jako vykoumala nějaké věci a zvláštní, že na to pořád nikdo jako nepřišel, tak jak to opravdu bylo. Ale co mě hrozně zaráží je, že vlastně lidi, kteří byli toho součástí, tak neřekli, ne Kájo, já to nesním. Oni něco zvládovali a pak přijedou domů, kde už máme být vlastně v klidu, kde si máme říct třeba, hele, štval si mě, ale dobrý, jako, nebo kámoši nebudem, ale what the fuck, nech to bejt. Ale oni jako mají potřebu pořád na někoho ukazovat prstem, přičemž já bych tady mohla otevřít pergamen a ukázat jako jejich prostě prohřešky. Ale nebudu to dělat jako kvůli celý té soutěži samotný. Teď přece to má být zahalený tajemství. Teď Survivor jako je podstata toho přežít. A ty se snaží přežít jako jakkoliv. A sedět tam jako, ano, já neudělám tohle, protože bych porušila pravidla. Ne, vůbec prostě. Pojďme hrát jako a pojďme hrát ve všech směrech přece. Jako, dávám takže ti absolutní kredit za tohle, protože musím říct, že mě sere přesně. Že samozřejmě já to říkám relativně co nejvíc otevřeně pro diváky to jde. Že Survivor mimo jiné je vaše hra proti naší hře. Vy se nás snažíte přečurat prostě jako každý den, každým krokem, každým prostě chvílí tady ucho, tyjo, co říká tamhle a tak dál, protože prostě se snažíš najít výhodu jako úplně ve všem. Že jo? Mm-hmm. A přesně, a vlastně se tě dál na to jakoby nechci ptát jakoby na to jídlo, protože přesně, jako já hele, když tam byl Natan s Gáborem, tak ti prostě jako ti vymysleli sezonu před váma tolik jako úskoků a možností, když byli spolu. Jak prostě se dostat ke žrádlu, jak každý mu zalhat do očí a kde všechno, co sehnat. Takže já to tak prostě jakoby úplně vnímám. V první sérii Robinsonova ostrova utekli až do nějaký vesnice z takového poloostrova, ale fakt, že přes džungli Marek Orlík a Martin Vévoda a tak dále, že byli fakt vyhladili, že prostě byli tak zoufalí, že šli úplně a nevěděli, kam jdou, taky jako fakt, jako že v Robinsonu v ostrovu, že si prostě vyrazila na nějakou jako cestu a musím říct, že ty ses tam v tomhletom ohledu stala legendou, že jsme někam přišli, oni, jo, my známe Karolínu, a říkám, ty vole, jak tady můžou znát Karolínu. ale dobrý, prostě, když jako je člověk schopnej se u toho nenechat chytit, tak jako klobouk dolů, protože to není jednoduchý. Takže za mě dobrý. Já jsem s tím úplně v míru, jako vlastně. Ale nebo tak není to něco, co bych ocenil jakože po samozřejmě jako takový ty lidský stránce a tak dál, že se to jako má dělat nebo to, ale je to něco, co úplně prostě jakoby chápu, že když tam člověk najde jako k něčemu cestu, tak to povětšinou dělá, ale když by ho u toho chytili, tak jako třeba vlastně v loni se to stalo jako tak na půl a bylo to hodně nepříjemný. Zrovna jsme si včera psali s ježišmarja, já teď nevytáhnu jméno. A pak to v tom jednom díle byle, kdy ujídá jídlo ostatním, tak největší kámoška Veve je a hnědovlasá. No včera jsme si psali, počkej, já se podívám. A tak je to prostě, jo, Eileen, no, tak jo. Je to potom prostě jako fakt pro toho člověka vlastně jakoby těžký, takže v tom je to extrémní prostě jako riziko toho, ale Survivor je
Survivor je prostě i o tomhle, že tě dožene do krajních situací, ve kterých testuje tvůj charakter, to, co všechno sneseš, to, co si sám před sebou obhájíš a samozřejmě případně i před ostatníma a s tím pak prostě jako musíš odejít a musíš s tím být. Takže, ale jsem rád, že přesně to necháš jako za tím tajemstvím, protože se mi nelíbí, když pak přijde jako kdokoliv z vás a nechá a dává úplně jako všechno ven, protože za mě to ven nepatří. Takže jsem s tím mír. Taky ne. A jako můžu ti říct, že to bylo těžké ty 2 měsíce to všechno v sobě číst a poslouchat vlastně teorie, jak jsem jako k tomu přišla, včetně nějakých jako sexuálních teorií. A ty jako ženskou v 35 letech, co má doma partnera, to prostě není to úplně jako hezký tady to období. A přiznám se, že jsem byla s tím na terapii, protože jsem říkala, já mám tady chuť jako někomu prostě zakroutit krkem za to. A nebo mám chuť jako říct, hele, a ty jsi dělal to. A tak nějak jsme to vykomunikovali, že tohle asi není způsob, jakým já bych se chtěla jako obhajovat. Jo, já jsem v pohodě s tím, že se mě někdo zeptá, udělala jsi to? OK, udělala jsem nějaký věci, ale jsme vinni všichni, takže je to survival. To je to, co říkám. Pak prostě si to člověk musí, nejhorší je vždycky jako tady uvnitř a já sám se sebou. Nic, pojďme dál, to si myslím, že jako já jsem s tím úplně jako v pohodě a nechci to sám dál jako vyřešit, protože chápu, že lidi to vždycky tohle mají nejradši, ale co finále, co takhle, když jste šli vlastně vy tři, ty klacíky ti teda hrozně nešly. Ale ono to bylo opakovaný. No, ale jakože, když se teď podíváš do zrcadla, řekneš si, mohla jsem vyhrát, kdybych tam byla s Martinem, anebo s Tomášem. Že mohla bych dostat, přesvědčila bych, já bych dostala hlasy. Ondro, já jsem věděla, že proti Martinovi, a když jsem viděla, že on to dal, tak já jsem věděla, že nemám šanci. Jako to. Já bych, nevím, jestli bych některým lidem z Modrýho kmene vysvětlila tu svoji hru a co jsem vlastně všechno udělala. Ono, když jsem potom mluvila s Pepínem, který mě hrozně jako u mě ten získal kredit, protože řekl, podívej se, Johanka nám řekla, co jste všechno ušili za body, jak ty si to vlastně hrála a já normálně, kdyby si byla v tom finále s Martinem, tak já ti dám hlas kvůli tady tomu, že ty si hrála. Ale my jsme to neviděli celou dobu. A pak jsem se tam bavila s Bárou a říkám, hele Barčo, vlastně těsně nesmešli jako hlasovat, tak já říkám, prosím tě, proč jako jednak chcete hlasovat pro toho Martina? Teď on vůbec jako, mám ho ráda, ale ten člověk není ready. On není ready na show business, který je tvrdý a prostě semeletě, když si to nehlídáš. On podle mě s dovolením není ready ještě na ty peníze. Protože já jsem se o tom s ním bavila, říkám, hele Martina, ale budeš pracovat, protože 2,5 milionu je to sice hezká částka, ale jako když ji rozsvrcáš, tak ji rozsvrcáš rychle, zdaníš to, dostaneš velký zálohy na sociálním a zdravotním. Víš, jako vlastně ty tomu člověku můžeš ublížit touhle částkou. A myslím si, že potom, i co nevyhrál, se jako potvrdilo, že nebyl ready na to být Survivor. A nebyl, Survivor má být jako takovej náš král, že my když řekneme, hele, byla jsem v Survivoru, tak ten jeden, co to vyhrál, tak to má být člověk, který je prostě reprezentativní, jako který to všechno zvládl. Já si myslím, že Tomáš to zvládl výborně, i když jako byl sestříhaný dost jako za takovýho psychouše místama, ale je to strašně fajn kluk a ta jeho hra, která byla... Cože? Jako jo, ti, že byl... jo, mně přijde, že ho tam, že byl sestříhaný jako víc, než on byl. On měl ty svoje jako nějaký výbuchy a já chvíli jsem s tím měla i sama problém, ale co jako poslouchám od lidí, tak oni říkají, no ten Tomáš, to je takovej to. Já říkám, vůbec, to je skvělý kluk prostě. To je Survivor. Jako, ještě by mohl zlepšit tu sociální hru trošičku a bylo by to úplně ono. Protože jako, jaká byla Tomášova sociální hra? Hele, držíme spolu, pak jako jedu chvilku sám na sebe, pak zjišťuju, že to nejde hrát sám na sebe, protože mě všichni opustí a pak zase držíme spolu a budu jako slepě věřit. Ale já říkám, jak můžeš Survivoru říct, že je něco na 100%? Tam prostě není nikdy nic na 100%. Za mě teda jako. Víš, a jeho... Pro mě, abych se vrátil vlastně jako k tomu. Takže ty si vlastně jako jsi říkala, že proti Tomášovi jsi zvěřila, jestli to chápu, ale proti Martinovi jsi do toho finále nevěřila, jo? Ne, protože já jsem věděla, že jako v Modrým on má z nějakého důvodu takovou nějakou až jako
Nenávist, no prostě, že oni byli od začátku zaseknutý na něm. Slepě zaseknutý, že Tomáš ne. Nevím, čím si to vysloužil, nevím, co se tam dělo, prostě než přišel k nám, ale jako... Nepřijde ti to zřejmý, jako že podle mě je to zřejmý, protože takhle, za mě to byla realita. To, co jsme viděli v těch dílech, tak to se skutečně vlastně jako, že dělo a ta nálada toho kmene a těch lidí proti tomu Tomášovi byla vlastně oprávněně taková, protože on v momentě, kdy mohl, tak jim fakt dával jako čočky, ponižoval je. Teď nechci zase, jako, aby to bylo tak expresivní, ale s nima přece nemůžeme prohrát, jako, to je ostuda, že jo, to, že oni nás porušili a takovýhle věci. A to bylo furt, jako, že ten Tomáš se neudrží a já teď já neříkám, nechci dělat z něho vůbec zlýho kluka, já taky ho mám rád samozřejmě a vidím v něm i daleko radši, daleko víc těch pozitivních věcí, ale prostě on v momentě, kdy začala nějaká hra nebo tak, tak měl jako tunel a nikdy se neudržel, aby prostě jako nenasolil sůl do ran svých jakoby soupeřů, jo. Hle, to se mi strašně nelíbilo a to byla věc, se kterou já jsem hodně pracovala, když jsem přicházela jako k tomu modrýmu kmeni a jenže tam nebyl prostor, jako co já budu poučovat Tomáše o těchto věcích. Já jsem to mohla jako nadhodit jednou, ale pak vlastně, když tam byli s tím Pepou a byli jako nejhustější a že oni jsou tady tupci a my je přejedem a já, ty vole kluci, když zase prohrajem, jako. Víš, že vlastně oni v tomhle byli jako slepí, no. A to se mi jako na Tomovi nelíbilo, ale zase, hele, je třeba možný, že pro něj to byla nějaký způsob jako obrany nebo tomu, jak se jako nabudit a začít si věřit, že to třeba nemyslel vůbec vážně. To, no určitě, jako, určitě. Že, no nebylo to, tohle určitě jako pro něj nebylo dobrý, tohle mohl zlepšit, ale každý jako zpětně, jsme každý generál, že jo. No ale já jsem vlastně věděla v tom, když jsme tam byli ve tře, kdy Martin to zmáknul, že... A ještě, Ondro, ty schodil kolem mě, kolem té klece, říkal si, Karolíno, nevzdávej to. Ono to trvalo docela dlouho. A já jsem ten den dostala strašný průjem. A já jsem potřebovala, aby ten Tomáš už to sakra zavázal. Já už jako... A říkám, Ondro, vypoň, jsi strašně blízko. to bylo fenomenální. OK, když bys si mohla vybrat jednoho vítěze ze 24 lidí, a je úplně jedno, kdy vypadl nebo tak. Kdo by to pro tebe byl, když to samozřejmě nejsi ty? Koho bys ocenila? Koho bys chtěla, aby to skutečně byl? Ale za mě je to Tomáš s Johankou, tyhle ty dva. Jako Johanka hrála výbornou sociální hru, fyzicky na tom nebyla špatně. Sice mi to jako nedarovalo ten přechod, udělal mi to takový chvíle, má jako těžší, ale za mě je to taková žena bojovnice. Ale i za toho Tomáše jsem strašně ráda. Jako já jsem mu hrozně fandila a věděla jsem v tu chvíli, že když jsme byli v tom finále, že já se prostě za něj budu kopat. Jako. Takže snažila jsem se a hučela jsem do Johanky, hučela jsem do Báry, hučela jsem tam, jako, do koho jsem mohla, aby to dali Tomášovi. Ale vlastně jediná Johanka měla ty koule opravdu jako vidět v tu chvíli jasně, podle mě. OK. Jako. To byla poslední otázka. Děkuju moc. Já děkuju, bylo to fajn. Dík, že jsem to konečně něco, jako mohla. Je něco, poslední otázka je vlastně vždycky stejná, je něco, co jsi chtěla říct a já jsem se nezeptal? Asi ne. Asi ne. Tak jsme v míru. Tak děkuju moc. Jo, určitě, děkuju moc. Tak děkuju. Čau. Tak jo, tak to byla Karolína. A my máme před sebou už vlastně pouze jednoho, a to je Tomáš, tak doufám, že se to povede a tím vlastně uzavřeme všechno. Dneska, když se to povede, MMA letem světem odpoledne, budeme se bavit o tom, co bylo a taky o tom, co bude samozřejmě. Dneska je KSV, měli jsme tam letět, nemůžeme, ale... Myslím si, že si máme co říct. Tak jo, hezký den.